AXN uvádí Krajní meze. Právo na život. To jenom dokazuje, že nic nemůže nahradit tvrdou práci. Je na čase vyčistit vzduch v této zemi a čistá přísada B85 bude slibný start. Senátore Adamsi, máte dost síly k protlačení zákona ve výboru a v plénu? Nepochybně, slibuji. Hlasovat budeme koncem týdne. Faulování nebude nutné. Co ropná lobby má zájem, aby zákon neprošel? Velkou ropnou zajímají zisky, ne lidé. Nedovolím, aby něčí zvláštní zájem stál zákonu v cestě. Je pozdě, senátore. Děkuji vám. Dave Pettigrew rád odpoví na otázky. To on pomohl vyvinout B85 pro Sandrax. Dave? Senátore, děkuji. Není zač. Dobrý den. Dobrý den. Rád vás vidím. Senátore, a co Sandrax? Řekněte, nejsou také náhodou zájmová skupina? No, pokud považujete kvalitu paliva za speciální zájem. Ale značně přispěli na vaši kampaň. Kyle, tak to je nefér. Přispěl i Sierra Club a 14 dalších ekologických uskupení. Tak to je zatím vše. Děkuji vám. Kyle. Děkuji vám. Tak fajn. Farmáři v 11, fotografování s fotbalovým mužstvem Idaho v 1 a schůze výboru pro dopravu ve 3. Čekají na konečné znění zákona o B85. Tak o to je postaráno. A co večeře? Piknik se zástupci jatek v 6. A dobře, budu mít hlad. Bezva, protože další večeře je až v 8:30. Není odpočinku pro unaveného. Páni, teda jak ty to umíš s tiskem, Richarde. Ten zákon je téma. Můžu taky? Jistě. Ten Heller jak veš v kožichu. Je to reportér, ten má být jako veš v kožichu. Jen klid, Evene. Evene, pozor! Dobrý den, senátore Adamsi. Jsem doktorka McKenová, přednostka zdejší neurologie. Požádali mě o konzultaci. Takže mám těžká zranění? To ne. Měl jste štěstí, asi máte jen otřes mozku. Paní doktorko. Děkuji. Prosím. Poskytneme vám nejlepší péči. Doktorko, co můj poradce? Evan, co on? Je mi líto, nehodu nepřežil. Ale netrpěl, pokud je to útěcha. Vždycky jsem podporovala vaši kampaň. Jen bych vás poznala radši za příjemnějších okolností. To je divné. Budu muset objednat nové snímky. Proč? Někdo to zřejmě popletl. Jak popletl? Co kdybychom tu skončili a dali vás zase nahoru? Řekněte mi, co je s těmi snímky? Podle těchto snímků má váš mozek 4 laloky místo 2. A v těle máte orgány, které nepoznávám. Závada není na vašem přijímači. Nesnažte se srovnat obraz. Vysílání teď řídíme my. Nastavujeme obraz horizontálně i vertikálně. Můžeme vás zaplavit tisícem různých vysílacích kanálů nebo rozvinout jen jeden obraz do křišťálového jasu. A co víc, můžeme vám vytvořit vizi čehokoliv, co je schopna pojmout naše představivost. Příští hodinu budeme řídit všechno, co uvidíte a uslyšíte. Poznáte bázeň a mystérium dosahující z nejzazších hlubin vědomí až po krajní meze. Římský filozof Boetius řekl, u ostatních živých tvorů je neznalost sebe sama přirozená, ale u člověka je to nedostatek.
Představte si, že vstoupíte do hlubokých zákoutí vlastního já a najdete někoho, o jehož existenci jste neměli nejmenšího tušení. Oblečte se, jedeme odtud. Oblečení ještě neskončilo. Ale skončilo. No tak, senátore, nemáme moc času. Nesejte na mě, kluci, obleknu se sám. Řekněte mi, o co tady jde. Víte, jak je nebezpečné nechat je dělat všechny ty testy, lékařskou péči dostanete od nás. Jak to myslíte, Petře? Vy nevíte, kdo jsme? Vím to až moc dobře, má bezpečnostní jednotka. Skvěle. A teď případ syndrom. Aha. Pane senátore, neměl byste ještě vstávat. Co to děláte s těmi rentgeny? Co tu vůbec chcete? Odvážíme senátora z bezpečnostních důvodů. Tak to bych vám neradila, má těžký otřes mozku a nevíme, jestli nemá vnitřní krvácení. Já vám děkuji za pomoc. Doktorko McKenová, pan senátor má vlastní zdravotní personál. A ten by se mnou souhlasil. Kdo jste? Agent Tennyson, madam. Tento agent vás vyslechne. To je proti předpisům. Ty nemocniční věci, tohle patří... Tudy, senátore. Dobře. Sundejte mu tu pásku z očí. Kdo je to? Co ode mě chcete? Odpovězte! Jaké máte poslání? Jsem senátor Spojených států, sakra. Odpovězte popravdě. Jaké máte poslání? Nevím, kdo jste ani co chcete, ale tohle si někdo odskáče. Injekci. To možná pomůže. Počkejte, to nemůžete! Teď už si vzpomínáte? Povězte nám o tom poslání. Já nevím, o čem mluvíte. Je to Xorixův syndrom. Tím představuje bezpečnostní riziko. Musíme ho zlikvidovat. Senátore, chceme vám pomoct. Povězte nám o tom poslání. S Bohem, Richarde. Je mi to líto. Zabít. Zřejmě si nevzal svůj doplněk. Ani nevěděl, co to je. Vezmem ho někam dál. Ne tak rychle.
Bože, můj chlapče. Raději pojďme dovnitř, mami. Já tomu vůbec nerozumím. Jakoby to byl zlý sen, který neane skončit. Nevíš, co je to tam za lidi? Já nevím, nevím. Myslím, že spadají pod federální vládu. Já nevím, komu věřit. Potřebuju čas, abych si to promyslel. To víš, že jo. Zůstaneš tady, jak dlouho budeš chtít. Udělám ti něco k jídlu. A co kdyby ses šel umýt? Tomáš, já jsem ti to ořála. Díky, mám hlad. Co je tohle, mami? To měla jsem zdravotní problémy, nechtěla jsem tě tím zatěžovat. Jaké problémy? Nechci ti přidělávat starosti. Jaké problémy, mami? Cukrovka. Představ si, zjistili mi cukrovku. Ukaž mi inzulín. Leď, Richarde, proč? Nechápu, co to do tebe vjelo. Řekla jsi jim, že jsem tu. Ach, Richarde, ještě je čas. Promluvíme si s nimi. Kdo jsi? Lampečku, počkej. Je to pro tvoje dobro. Nebylo by pár drobných? Nech mě! Au. Tak proveň. Hezký den. Neomluvitelné, už měl být mrtvý. Dostaneme. Všechny agentury mají pohotovost. A co když si předtím na něco vzpomene? Prakticky jsme ho dotlačili na druhou stranu. Nevzpomene si, kdo je ani proč je tady. Doktorko, to jsem já. Richard Adams. Polekal jsem vás. Senátore, co tady děláte? Všude vás hledají. Doktorko, smím se vám podívat na ruce, prosím. Co? Jen, dovolte, prosím, já se moc omlouvám. Musím se podívat. Musím se ujistit, že nemáte na pažích žádné stopy. Ti muži, co mě odvezli z nemocnice, jeden z nich měl na paži stopy. Podívejte, chtějí mě zabít. Jsou to federální agenti, pracují pro vás. Co říkali? Vyhrožovali vám, vyvíjeli na vás nátlak. Ano, mluvili se mnou. Co vám říkali? Řekli, že jsem neviděla to, co myslím, že jsem viděla. Ale vy víte, co jste viděla, vyčte. Vaše reakce na ten rentgen, šokovalo vás to jako mě, proto jsem myslel, že nejste od nich. A od koho? Já nevím, já se... snažím se na to přijít, já... nemůžu nikomu věřit, já nevěřím přátelům, policii, já nevěřím své matce. Jste jediná, ke komu můžu jít, víte, já jsem...
Já jsem součástí něčeho a nemůžu si vzpomenout čeho. Prosím, prosím, musíte mi pomoct, prosím. Co? Senátore, odvezu vás do nemocnice, musím vás prohlédnout. Ne, to je moc na očích, hledá mě moc lidí. Nemáte třeba ordinaci, nemáte někde soukromou praxi. Nechcete to vědět? Vědět co? Viděla jste to, co myslíte, že jste viděla na rentgenu. Dobrá, vezmu vás do své ordinace. Děkuji. Přes víkend je zavřená. Děkuji. Je to neuvěřitelné. Ten rentgen byl v pořádku. Takže blázen nejsem. Ne, ale jste jiný. Velmi odlišný. Máte dva mozkové laloky navíc. Jak je to možné? Ještě nevím. Přední laloky jsou... nevypadají jako lidské. Došlo u vás k poškození lebky nad levým předním lalokem. To by vysvětlovalo bolesti hlavy a selektivní ztrátu paměti. A co to dýchání? A moje oči nemůžu zaostřit. A vlasy mi padají plnými hrstmi. Uděláme si další snímky. A zkusíme zjistit, o co jde. Začneme rozborem krve. Půjde to? Jo. Sakra. To vypadá, jako byste si píchal injekce. To jsou ty stopy, o kterých jsem mluvil. Má matka je měla. A ten agent, Bauer, viděl jsem je, když mi dával injekci. Jakou injekci? Myslel jsem, že nějaké sérum pravdy. Podle těch stop o tom pochybuju. Držte. Co to je? Co je to se mnou? Já nechápu. To snad zjistíme. Tady Kyle Heller s pořadem zaměřeno na Washington. Celou noc ani stopa po pohřešovaném senátorovi Richardu Adamsovi z Idaho. Policie a federální úřady zintenzivnili pátrání v celé oblasti města. Představitelé obou stran projevují jednotně svůj zájem o populárního zákonodárce. Jeho strana se navíc obává, že bez vydatné podpory senátora Adamse se jeho kontroverzní energetický zákon nedostane z výboru dřív, než naprší a uschne. To nic. To bude dobrý. Bude dobrý. Senátore, nepodrobil jste se někdy dobrovolně nějakým tajným vládním pokusům? Ne. Třeba nějaké pokusy s drogami, nebo možná pokusy s ozařováním? Ne. Proč bych to dělal? Nejsem pokusný králík. A co genetické anomálie? Vyskytlo se někdy něco takového ve vaší rodině? Ne. Co jste našla? Vaše moč obsahuje kyseliny. Víc, než jsem kdy viděla. A vaše orgány mohou se jen domnívat, že díky nějaké biologické mutaci mají poněkud jiný tvar. Do té nehody mi nic nebylo. Ne, to není tou nehodou. Provedla jsem rozbor vzorku dvakrát. Vaše krev je složena především z metanu. I malé množství je toxické. To vám způsobuje otravu. Ti muži mi píchli něco, čemu říkali doplněk. Možná to byl metan. A drží mě naživu. Ať to bylo cokoliv, cítil jsem se pak lépe.
Bauer říkal, že to beru celou dobu. Co? Co je to? Kde to vzali? Já nevím. Ať je to, co chce. Musím to někde tady mít. Možná doma. Co to? Počkejte, teď nemůžete odejít. Musím se dostat do svého bytu. Ale říkal jste, že váš byt hlídají. Já vím, ale musím se tam nějak dostat. Je to jediná možnost. Nemám teď na vybranou. Ale máte. Mě tam hledat nebudou. Tamhle je Tennyson. Jsou tu celý dny. A tamhle je můj byt. Druhé patro vlevo. Ano. Dobře. Jestli tam ten doplněk je, najdu. Hledejte v koupelně, asi ho tam mám. Doktorko, proč to děláte? Já nevím. Pane senátore, otec byl generál námořní pěchoty ve druhé světové. Chtěl, abych byla hrdá na svou vlast a starala se o ní jako o vlastní rodinu. Otec by se obrátil v hrobě, kdybych nepomohla senátorovi této země, když to potřebuje. Kde se tu vzala? Neznáš ji od někud? Neřekl bych. Asi sousedka. Dejte mi to hned. Já chci jen provést rozbor. Ne, hned mi to dejte. Nevíme, co to je. Může vás to zabít. Prosím, když mi to nedáte hned, tak je po mně. Kolik vám ten člověk dal? Zkuste si vzpomenout. Já nevím. Prosím. Nabral úplně plnou stříkačku? Já nevím. Prosím. Teď vám dám 5 kubíků. Když to zabere, přidám vám. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se cítíte? Naživu. Pro začátek. Chvíli jsem pochybovala. Hlídala jsem vám tu život celou noc. Vyhráli jsme, když váš organismus přijal chemikálie z té injekce. Kde jste vzala tohle? Bylo to ve skřínce s léky. Spolu s tím ostatním. Já už vážně nevím, kdo jsem. Tahle chemikálie mě zachránila. Co je to? Proč to potřebuju?
Je to polymer na bázi metanu se stopami amoniaku a chloru. A substance, kterou neumím určit. Provedla jsem rozbor, když jste spal. Desetina té včerejší dávky by někoho jiného zabila. Já se cítím normálně. Váš systém zřejmě potřebuje metan. Oční kapky jsou podobné. Potřebovali bychom o tom vědět mnohem víc. A co vaše matka? Neřekla vám něco, co by nás někam nasměrovalo? Ne, ne nic. Ale ti chlapi, co mě vyslýchali, pořád se ptali na mé poslání, opakovali stále dokola. Jaké máte poslání? Co to znamená? To já nevím. Vyrostl jsem v Idahu, jsem specialista na ekologii. Snažím se teď jako senátor prosadit v senátu zákon o přísadách do paliva. Měl jsem projev v Sendrexu těsně před nehodou. Ráno jsem byl s Davem Pettigrewem. To je vedoucí jejich vývoje. Možná ten nám něco poví. Ne, nebudu věřit nikomu mimo tento pokoj. Třeba to zjistím bez něj. Počkejte na mě. Ne, ne, doktorko, ne. Tímhle to pro vás končí. Tak děkuju vám. Za vaši pomoc díky. Ale mě už se vrátila síla a nechci, abyste dál riskovala. Ano, síla se vám vrátila. Ale na jak dlouho? Budete mě možná zase potřebovat. Vás tahle špionáž nějak se baví, viďte? Ne. Já jen vím, že na to chci přijít. Mám jistou odpovědnost. Dobrá, připouštím, že můj život byl trochu nudný. Ale musím se dozvědět, o co tu jde. A vy potřebujete pomoc. Senátore? Richard, jdeme. No jo, ale jak se tam dostanu bez vyptávání? První možnost, zkusíme hlavní vchod. Doufejme, že v neděli sem nikdo nechodí. Pettigrew má kancelář v bezpečnostním křídle. Tudy. Fajn, ale mám pocit, že to nebude tak. To nikdy nevíš, měl jsem tady svůj kód. Třeba mě neškrtli ze seznamu vyvolených. Jo, jdeme. Hledej vše o B85. Rozbory účinky obchodní studie. Co je? Co je to? Já nevím. Matka má taky takovou. Asi jen moderní plastika. Ne. Ne, to má nějaký význam. A jaký? Já nevím. Já to... Tak honem jdeme, ať zjistíme, co se dá. Ty projdeš desky a já počítač. Tak jo. Richarde, podívej, tady jsou nějaké výstřižky o podpoře B85. Téměř všechna jména z Washingtonu. Je to technologie, jakou mají politici rádi. Bezproblémová. Podívej se. Co? Dokonce chemické složení B85. Je založeno na stejné směsi jako ten tvůj doplněk. Takže mě drží při životě přísada do paliva. Přísada na bázi metanu. Co je to? Možná nějaká studie ekologického dopadu? Můžeš se posunout v čase. Tomu nerozumím. Všechny studie tvrdily, že jde o čisté spalování. Zřejmě chvíli trvá, než se emise v atmosféře rozloží. Její škodlivost se projeví za mnoho let. Metan se stane převládající složkou vzduchu. Můj bože, za 30 let to bude nedýchatelno. A za 60 všechno na planetě odumře. Všechno možná ne.
Třeba to potřebují lidé jako já k přežití. Co to bylo? To bude asi výpadek proudu. Počkej. Když se mě přivezli z nemocnice, tady mě vyslýchali, tady na téhle židli jsem seděl. Rozsvít další světla. Hele. Ta koule je tu zas. Možná to něco znamená. Já myslím, že to, co odvádí proud, bude tady. Senátore. Bohu dík, že jste naživu. Co tu děláte? Hledám pár odpovědí, Dave, třeba nám pomůžeš. Proč jste mi nezavolal? Washington za vámi poslal pátrače. Kdo je to? Co je poslání, Dave? Zničit atmosféru? Ale ti, o čem to mluvíš? Co pak jste se na to pořád neptali? Na moje poslání prosadit B85 a otrávit vzduch metanem? Senátore, bylo toho na vás trochu moc. A co znamená tohle? Co je v tom? Ty ho nepoznáváš? To je tvůj náhradník. Neříkej mi, že ta zrůda žije. No tak, Richarde, víš, že je to jeden z nás. Co pak nechápeš, že zrazuješ vlastní druh? Jaký druh? Kdo jsem? Ty jsi byl přeměněn v nádrži jako tahle. Já taky. I ostatní, kdo se přišli usadit na tuto planetu. Mnozí z nás jsou tak jako ty. Na významných pozicích. Tak teď bude o jednoho méně. Ne! Ne, co to děláš? Ty blázne! Ty blázne! Neuvědomuješ si, že celá naše populace na tebe spoléhá? Řekni mi, co je tohle. To? Vzpomínej. Co? Co to je? Domov. To je globus jeho planety. A tvé planety, Richarde. Jmenuje se Torša. To není moje planeta. Smíř se s tím, Richarde. Smíř se s tím, kdo jsi. Jestli mluvíš pravdu, proč zamořujeme tuhle planetu? Aby byla vhodná pro náš vlastní druh. Abychom vůbec mohli dýchat zdejší vzduch. Jak to? Já ho mohu dýchat. A ty taky? Ne, bez doplňku ne. Až tak možná za 60 let. A syndrom, kterým teď trpíš, ten lze odstranit.
O jakém syndromu to mluvíš? Xorixův syndrom. Máš v hlavě implantované laloky lidského mozku. A to posunulo tvoje vlastní dopředu. Takže jsou zranitelné. To byla chyba našeho postupu. Ale já jsem přece vyrůstal v Idahu. A ne na cizí planetě. Ty a tvá matka jste přišli do Idaha, když jsi byl malý. Vzpomínky na život předtím, na pravý domov a všechno s tím spojené, byly v tvém pravém mozku. Vezmeme tě domů. To se dá napravit. Co bude s Leslie? Na co myslíš? Vydal jsi nás na pospas. Takže ji vyloučíme a jdem dál. Ano. Vem si to. Jestli se hned střílej. Myslím, že to zvládnu. Tvůj otec by byl pyšný. Richarde, co to děláš? Chtěli proti mě využít tisk, je čas vyrovnat skóre. Tisk svolat nemůžeš, vždyť nevíš, komu věřit. Tomu, kdo byl jako veš v kožichu. Kyle Hellera, prosím, řekněte, že volá senátor Adams, dík. Heller totiž nikdy B85 nepodpořil, ten k ním nepatří. Až jsi ochoten riskovat kvůli tomu svůj život? Jo, a tvůj taky. Ahoj, Kyle, jak se vede? Jsem rád, že jsem zpátky. Je to trochu složité, Kyle, ale jde o B85 a určitě to budete chtít slyšet. 20 minut? Vosinův park. Kyle, neberte sebou zpravodajský štáb. Už to skončí. Richarde, pane bože! Pane bože! Myslel jsem, že jde pro zbraň. Stiskl poplašné zařízení. Pojď. Tak pojď. Senátore. Kyle, jste sám. Jo, proč? Protože vám svěřuju svůj život. To mi lichotí. Tady. Záznamy o B85 jsou všechny. Je tam něco, co jsme ještě neviděli? No jo, spousta. Jsem tu za pár minut. Co budeš dělat? Jakmile to Kyle odvysílá, policie udělá razii na ty mého druhu. Určitě mě budou hledat, bude lepší, když nebudeš vědět, kde jsem. Jo. Dej na sebe pozor. I ty. Thank you.
Na letiště, prosím. A pustil byste mi rádio? Ovšem, že nás to všechny šokovalo. Kyle Heller byl velmi oblíbený a uznávaný novinář z Washingtonu. Opakuji zprávu. Kyla Hellera našli zavražděného v centru Washingtonu. V případu zavolali FBI. Hlavní podezřelou je místní lékařka, doktorka Leslie McKenová. Otočte to, prosím. Musím se vrátit. Zprávy vám přineseme příští zpravodajské relé. To ne. Lidé se vždy báli invaze armád cizích světů. Když k takové hrůze dojde, budou naši představitelé a zástupci v první obranné linii. Pokud ovšem těmi vetřelci nebudou oni sami. V českém znění účinkovali Radovan Lukavský, Karel Heřmánek, Daniela Kolářová, Jiří Ornest, Luděk Nešleha, Ivo Kubečka, Josef Nedorost, Vladimír Čech, Zuzana Fišárková, Jiří Kvasnička, Martin Pavlík, Jaroslava Pokorná, Tomáš Valík, Kateřina Lojdová a další. Překlad Olga Pavlová. Zvuk Miloslav Přerost a Karel Jaroš. Produkce Daniel Kružberský. Dialogy a režie českého znění Jana Vaňková. Vyrobila Česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.